Vyhrajem! Jaký dojmy před závodem, nervozita? Trať je suprová, byl jsem to projet. Motocross drží, autocross, to je paráda. Akorát na louce to trochu klouže. Mírná nervozita před startem, ale už se těším. Zážitek. Bomba. Super svezení. Má to chybu. Dobrý to je, super, krásně to jede, trať je pěkná, hele. Jo, super, fakt. Je to rychlý, jo, je.
rychlosti. Na rychlosti jsem dělal to trmelec motor. Hele, dostal jsem smík zadním kolem a jak jsem to měl takhle položený, tak chytil drn a přetočil jsem se na druhou stranu a asi jsem se popíl. Unavený, strašně unavený. Bolavej, unavený, ale dám to. Kousnu a je to. Náš revír je Dolní Bousov a naše tempo je vražedné. Vychtl pouští samý pecky. Je to hitparáda. My to je sbíráme jak maliny. Jinak, Míro, nádherný svezení, paráda, jede nám to krásně, jsem spokojený nad Míru. Hodiny, před koncem jsme zlomili přední vidlice. Na sračku. Úplně na sračku. Jsme na to právě koukali ještě, že jedete fakt dobře. No devátý jsme jezdili. Spokojený. Hele, dojeli jsme, jsme skoro zdraví, takže to je dobrý. Zítra se mě zeptej, až mě budou volit žebra. Jaký to je? To možná ještě v pondělí se ho zeptej. Ty vole.